ty změny byly jednoduše vynuceny zdravotním stavem těch původně nominovaných hráčů a tyhle hráče jsme měli na listu vlastně před nominačním jako alternativu k tomu, kdyby se něco takového stalo, takže jenom prostě přišli na řadu. Jirka Pavlenka bude k dispozici jenom na to první utkání a potom odjíždí a vlastně celkově ten stav je takový, že radši jsme zvolili tu variantu, že od začátku tady bude jeden jakoby navíc, ale prakticky potom bude ten sraz pokračovat normálním stavu ve třech brankářích. Tonda aktuálně hraje dobře a to je vlastně taky důvod, že je zpátky v nominaci, už byl na tom minulým srazu a teď zase. Myslíme si, že mu pomohlo vlastně i to, že změnil klub. Mají výsledky jako klub, to se samozřejmě vždycky odráží do výkonu jednotlivců. Určitě budeme muset zase to zatížení rozložit prakticky na všechny hráče, kteří tady jsou, takže všichni hráči se dostanou na hřiště a uvidíme vlastně zase ten zdravotní stav a ty okolnosti, kdo kolik toho odehraje, ale rozhodně počítáme s tím, že vytížení budou všichni.